Dobrý večer, já vás tady vítám, vy, co jste se už přihlásili. A já vás tímhle večerem budu tak trošku provázet. Mé jméno je Lidie Valešová a pracuji a kopu za tým RVP, revize RVP ZV. Tak a další, doufám, že si zapne kameru, naše manažerka projektu revize RVP ZV Kateřina Lichtenberková. Dobrý večer. Tak a samozřejmě nesmí chybět ředitel odboru kurikula všeobecného vzdělávání, pan Kamil Ubr za NPI a doufám, že je tady také za MŠMT pan Jan Jiterský, zástupce MŠMT. Dobrý večer. Se takhle představili, tak já vás ještě jednou vítám tedy na setkání, které se jmenuje Otevřeně o revizi. Je to setkání pro veřejnost, pro všechny, kteří se o tento projekt zajímají, kdo se zajímají o revizi RVP ZV. Tak a já už teďko předám rovnou slovo panu Jiterskému a poprosím Kateřinu, aby nasdílela naší krátkou prezentaci a můžeme se dát do toho. Moc děkuji za slovo, dobrý večer ještě jednou. Zdravím všechny ty, kteří se zajímají o to, v jaké fázi se aktuálně revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání nachází. A moc si toho vážím. Doufám, že vy, co se setkáváme opakovaně, tak strpíte mou krátkou chvilku popisu toho procesu a vy, co jste tady poprvé, tak doufám, že bude můj popis natolik srozumitelný, že pokud budete mít případné další otázky, tak budou spíš k prohloubení toho, co budu říkat, a nikoliv k tomu, že to není úplně jasné. 24. listopadu loňského roku expertní panel nebo v tomto dni se do porady vedení dostal dokument Hlavní směry revize rámcového vzdělávacího programu, který byl vypracován expertním panelem, včetně všech připomínek a podnětů České školní inspekce a Národního pedagogického institutu. A porada vedení tento dokument vzala na vědomí. To je dokument, který obsahoval v některých částech variantní řešení a proto nebyl schvalován. A naopak porada vedení zadala úkol vrchnímu řediteli sekce pro vzdělávání dokončit odbornou debatu nad těmito variantami a za tímto účelem pan ministr jmenoval skupinu expertů, která začátkem prosince začala pracovat na vyjasnění otázek, které buď to nebyly úplně dobře formulovány, případně byly formulovány ve variantách. Hlavně se to týkalo toho známého rozdělení vzdělávacího obsahu na jádrový a rozvíjející. Tato skupina expertů diskuzi dokončila začátkem ledna, zhruba v polovině, a do konce ledna vypracovala dokument zadání pro Národní pedagogický institut. Tento dokument prošel poradou vedení 31. ledna a tento dokument byl poradou vedení schválen. Tedy vycházíme z hlavních směrů, byly vyjasněny variantní řešení a 31. ledna vzniklo konkrétní, věřím, že jasné a srozumitelné zadání pro další práce na revizi. To znamená, že máme za sebou pevný záchytný bod, který nám umožní v tom procesu pokračovat a nestát po několik měsíců na místě, tak jak tomu bylo před vyjasněním zadání. Obsahem toho zadání není moc dlouhé, má asi 8 stránek, je několik kapitol. Tou první je obecná část, která v zásadě hovoří o tom, že rámcový vzdělávací program by měl obsahovat pouze to, co školy k něčemu zavazuje. Měl by tedy být stručný, a znovu použiju slovo srozumitelný, ale hlavně je to nějaký závazný dokument, který by měl obsahovat jasné zadání pro školy, jakým způsobem mají dál rozpracovávat vzdělávací obsah do svých školních vzdělávacích programů. Dále se v tom dokumentu, který je zveřejněn na webových stránkách Ministerstva školství, dočtete o tom, jakým způsobem bude pojímán vzdělávací obsah. Je tam popsáno, jakým způsobem mají být formulovány očekávané výstupy. Je tam popsáno, že v rámci rámcového vzdělávacího programu budeme pracovat pouze s jednou úrovní,
které říkáme společný základ, tedy nebude rozdělený vzdělávací obsah na jádrový a rozvíjející. Je tam popsáno, co se má stát s klíčovými kompetencemi, gramotnostmi a průřezovými tématy. To je to, co se týká obsahu. A přestože ta skupina expertů měla hlavní zadání vyjasnit vzdělávací obsah a jeho vazbu na uzlové body, tak bylo nezbytné v rámci té diskuze podívat se i na ty související témata, která bylo nutné revidovat. Týká se to tedy uzlových bodů, je popsáno, v kterých ročnících uzlové body budou zavedeny a jakou plní funkci. Hovoří se v tom dokumentu o rámcovém učebním plánu a jasné zadání, jak velká disponibilní časová dotace bude dána k dispozici prvnímu stupni a druhému stupni. Hovoří se tam také o pro mě jedné z nejvýznamnějších změn v implementaci nebo v zavádění nového rámcového vzdělávacího programu a to jsou modelové školní vzdělávací programy. V tom zadání je jasně popsáno, že chceme, aby vznikly minimálně 3 varianty modelových školních vzdělávacích programů. Ty varianty jsou tam popsány a je tam také napsáno, za což jsem velmi rád, že minimálně jedna ta varianta musí být připravena tak, aby byla využitelná málo třídními školami. Já se omlouvám, my si jen vyzkoušíme, jak to vypadá, když někoho popoženeme, takže já vás s ním to popoháním. To byla poslední věta. Takže toto stručně, co bylo obsahem toho dokumentu a jsem samozřejmě připraven zodpovědět jakékoliv otázky. Prosím, stáhněte si ho, přečtěte si ho, ptejte se, pokud vám to nebude úplně jasné. Děkuji. Moc děkujeme. Tak já poprosím možná o další slide a pokračování v prezentaci, aby jsme se už co nejdřív dostali k těm dotazům, na které tady doufám všichni čekáme. Tak já se jenom omlouvám za ten modrý pruh, ale nevím, jak se tam dostal, tak nemá tam být, omlouvám se. Dobrý den, já vás také všechny zdravím, teď 2 snímky si vezmu já. Když jsme u nás uvažovali o rámcových vzdělávacích programech, tak samozřejmě vycházíme z hlavních směrů, ale tam nám trošku chyběla taková nadstavba hodnoty a pro další naši práci jsme potřebovali také společný cíl pro všechny revize, protože samozřejmě nepracujeme jenom na základním vzdělávání, ale i na předškolním a pak středním. Takže jsme se nechali inspirovat materiálem UNESCO z konce roku 2021 a jako takový cíl společný pro všechny RVP jsme si dali připravit mladou generaci na environmentální, technologické a sociální výzvy, aby mohla aktivně a odpovědně spolu vytvářet budoucnost a prožívat naplněné a spokojené životy. Ta poslední 2 sousloví, co jsou na posledním řádku, ta už se tam dostala následně na základě diskuze, kterou vedeme ke všem částem toho budoucího rámcového vzdělávacího programu v našich pracovních skupinách. Kromě toho společného cíle jsme se také nechali inspirovat hodnotám, ke kterým bychom rádi směřovali, a to sdílená moudrost, podporující technologie, uzdravená planeta a důstojný život. Detailně jsou všechny hodnoty popsané také v koncepci, ze kterou se za, řekněme, 1 až 2 měsíce budete moct všichni seznámit a také k ním napsat náměty. Zatím tedy jenom krátce, sdílená moudrost, to je pro mě nejen poznání dostupné všem mladým lidem, ale je to také moudré používání poznatků a znalostí v průběhu života. Podporující technologie, to byl pro nás oříšek, jak to pojmenovat, ale v podstatě jde o to, že technologie nás obklopují a budou z nás pravděpodobně obklopovat stále víc a víc. A to, co pokládáme za důležitou hodnotu, uvědomovat si, že nám mohou velmi pomoci, ale že sebou také nesou rizika. Uzdravená planeta, to asi nějak nebudu víc rozvádět. Tady
To, co já si z toho nejvíc beru, je to, že bych rád, abychom si všichni, nejen mladí lidé ve školách, stále více uvědomovali, že jsme součástí planety a nejen pouze lidé, kteří čerpají bez ohledu na to, jaké to má dopady. No a důstojný život, to je pohled na naši společnost, na to, jak možná chápat demokracii blíž k nám, tedy tak, jak to vypadá v naší obci. Samozřejmě sem patří i úcta k rozdílnosti a respekt. Já poprosím jenom stručně už. No, ke společnému cíli vede dlouhá cesta. Jsme si všichni vědomi toho, že nestačí jenom napsat dokument RVPZV, ale to, co je pro nás zásadní a tak také uvažujeme v pracovních skupinách, je, že potřebujeme také připravit podporu učitelům a školním týmům k tomu, aby mohli vytvořit školní vzdělávací programy a hlavně, aby podle nich pak učili ve třídách. A chtěli bychom, aby ten dokument, který vytvoříme, byl inspirativní nejen pro školy, ale také pro ty, kteří svými produkty mohou ovlivnit učitele a ovlivnit výuku. Tady v tom soustředném kruhu vidíte třeba vzdělavatele učitelů, nebo tam jsou nakladatelé učebnic, zájmové a neformální organizace a další a další. Tak, Lidie, končím a předávám slovo Kateřině. Tak já děkuji za slovo. Na mě je seznámit vás s rámcovým harmonogramem a základními milníky, které máme při revizi. Prvním takovým krokem je jenom vlastně ten první bod, nebo ty první body jsou rozpracované ještě v tom oranžovém dole, ale ten zásadní milník je jaro letošního roku, kdy bychom měli mít vytvořenou první verzi rámcového vzdělávacího programu, která následně půjde do připomínkového řízení a na podzim by měl být tedy rámcový vzdělávací program schválen ministerstvem. Takhle je aktuální harmonogram s tím, že od 1.9.2025 by měly všechny školy začít podle toho revidovaného RVP začít vyučovat. Počítá se v tom plánu také s tím, že by některé školy mohly začít už o rok dříve, pakliže už budou připraveni na to. Jinak my jsme teďka ve fázi, kdy jsme na konci koncepční fáze. Začali jsme někdy v létě loňského roku, začaly pracovat pracovní skupiny, ty vám ukážu za chvilku. A jsme jednotlivé vzdělávací oblasti vytvořili dokumenty, které se jmenují koncepce revize vzdělávací oblasti. Zatím jsou to interní dokumenty, které šly do připomínkování širším konzultačním skupinám té dané vzdělávací oblasti a oponentům. Teď se vlastně připravují už finální verze tady těchto dokumentů a na konci února by měly být zveřejněny. Kromě toho byly vytvořeny základní vlastně návrhy koncepcí průřezových témat, klíčových kompetencí a také celkové koncepce. Ale tu celkovou koncepci RVP musíme nyní vlastně dopracovat. My jsme měli jednak minulý týden setkání všech tří koncepčních skupin a jednak vlastně do toho bylo vydáno to zadání, o kterém mluvil pan Jiterský. A teď vlastně to musíme všechno zapracovat do té celkové architektury. Takže jsme v té prostřední oranžové fázi, kdy to jsme zapracovali do celkové architektury RVP a do té celkové koncepce dořešit některé koncepční otázky ve smyslu upřesnit je do konkrétního procesu, který nás vlastně čeká v té další fázi. A jakmile tady to budeme mít, tak začne ta samotná tvorba, ta samotná revize těch textů RVP, tvorba očekávaných výstupů a tak dále. Jdeme
Tak ještě, to nekliklo. Tak, tu revizi realizujeme participativním způsobem, kdy máme poměrně robustní systém pracovních skupin. V těch jsou každá ta skupina má nějakou tvůrčí část, pak má konzultanty a oponenty. Těch tvůrců je celkem napříč pracovními skupinami zhruba 250. Těch konzultantů je asi 350, možná ke 400. Takže celkově jsme zhruba na 600, možná 650 je to celkové číslo lidí, kteří jsou do toho vlastně zapojeni. A samozřejmě i vy, co nejste v žádné pracovní skupině, tak se budete moci zapojit do toho procesu. První šance bude, první příležitost bude, teď jakmile dokončíme tu celkovou koncepci, tak ji budeme určitě představovat veřejnosti a budete mít možnost se k tomu vyjádřit, už to vlastně trošku zmiňoval Kamil. Takže to bude první. A potom při první, až bude hotová první verze rámcového vzdělávacího programu, tak poběží klasické veřejné připomínkování, což by mělo být v létě zhruba, nebo před létem. Teď pracujeme na tom, abychom doupřesnili všechny ty procesy, které nás čekají na základě těch dodatečných informací z minulého týdne. Tak a já předám se slovo zpátky Kamilovi a on vám řekne o aktuálních tématech, která teď řešíme. Tak čím se teď zabýváme? Samozřejmě klíčovou věcí, kromě těch koncepcí, tak jak popisovala Kateřina, je vymezení kategorií rámcového vzdělávacího programu a jejich vazby, tedy těmi kategoriemi rozumíme klíčové kompetence, průřezová témata, a například obsah vzdělávacích oblastí a vzdělávacích oborů. Další věcí je společný základ, jak ho poznat. Nějaký návod máme teď v novém zadání pro NPI a budeme diskutovat, jak jej jednotlivé tvůrčí týmy mohou specifikovat. Zda proto najdeme nějaká bližší kritéria. Budeme se zabývat formulací očekávaných výstupů, tedy jak co nejlépe očekávané výstupy naformulovat, jak je dobře spojit právě s tím společným základem. A samozřejmě také řešíme další fáze revize, proces a to, co bude zajímavé pro řadu z vás, je, že Ministerstvo školství připravuje mezinárodní konferenci na zhruba květen, na které uvidíme zahraniční hosty, od kterých očekávám, že nám přinesou nějaké poznatky a inspiraci pro další práci v pracovních skupinách a zejména pro implementační fázi revize. Lidie. No, já stále čekám, jestli posuneme tedy a už se možná budeme blížit ke konci prezentace, předpokládám, Kateřino, je to tak? Tak, to, co jsme už načali na začátku, já jenom zopakuju, tady vidíte přímo odkaz, já ho dám za chvíli do chatu, abyste ho měli případně na rozkliknutí, webové stránky našeho projektu Velké revize ZVRVP, každé první úterý měsíci od 18 hodin. Otevřeně o revizi na tomto stejném odkazu a ještě znova připomínáme, máme tady i Facebook NPI, kde se dozvíte všechny aktuality. Tak a tímto já doufám, že můžu skončit tu povídací část z naší strany a už se nám... Ještě jednu informaci, protože ano. Na chatu běží diskuze, kde se také vyskytla poznámka, že někdo z vás vidí už po třetí tady ty úvodní věci. My jsme o tom velmi uvažovali a po zkušenostech s minulým vysíláním pro konzultační skupiny, kdy si někteří posteskli, že vlastně nemají prezentaci, tak bereme ohled na to, že ne všichni už mohli ten úvod vidět a pokládáme za důležité, aby jsme jim jej mohli nabídnout. Takže to, co už tady dnes padlo, omlouvám se těm, kteří to viděli tady už po třetí, ale má to
má to ten důvod, že chceme ten úvod dát i těm, kteří ho dosud neviděli. Což dneska bude možná velká většina lidí. A příště už nebude. Tak, já už se dívám do slajda, už tady máme spoustu dotazů. Já bych tentokrát opravdu začala tím slajdem pro změnu. Minule jsme začínali vlastně tady z pléna, takže začneme slajdem a ty dotazy se nám tam tak hezky kupí dohromady. A první téma, tedy, které já bych otevřela, tak tady jsou dvě otázky, zatím jsem viděla spojené v podstatě, a to je, kdy bude jasná otázka povinnosti či volitelnosti druhého cizího jazyka. A potom s tím asi souvisí i dotaz, tak zatím můžeme začít asi tímhle, jestli je tohle to už vyjasněné. Kdy bude jasná otázka povinnosti či volitelnosti druhého cizího jazyka? Nevím, jestli pan Jiterský, nebo kdo by nám k tomu mohl něco říci. Jo, já na to klidně odpovím, ale s dovolením si nezapnu kameru, abych nikoho nedráždil, že odpovídám za jisty. Další cizí jazyk je řešen v hlavních směrech a nastavení stále platí, které je v hlavních směrech popsáno. To znamená, že navrhujeme, aby další cizí jazyk byl povinně nabízený a ze strany žáků, aby byla možnost si ten další cizí jazyk nevybrat. To znamená, školy by měly povinnost nabídnout nějakou nejazykovou variantu. Zadání pro NPI, to je ten dokument, který byl schválen poradou vedení, další cizí jazyk neřeší. A v poradě vedení samozřejmě toto téma bylo diskutováno a uzavřeno s tím, že platí to, co je napsáno v hlavních směrech, že ještě se chceme podívat na to, jakým způsobem Česká školní inspekce nebo jaké výsledky ze šetření, které Česká školní inspekce aktuálně dělá v souvislosti s dalším cizím jazykem, přinese. A pokud zjistíme, že to nastavení nebo ten návrh má opodstatnění i v rámci tohoto šetření, tak bude zachován tento návrh. Pokud zjistíme nějaké jiné skutečnosti, tak samozřejmě otevřeme ještě odbornou diskuzi o tom, zdali ten návrh je smysluplný či nikoliv. Ale zatím držíme ten návrh tak, jak je formulován v hlavních směrech. Tak a ještě s tím souvisí druhý dotaz, a to jestli v případě, že budou školy nějak omezeny, aby tyto disponibilní hodiny případně využily buď jestli to bude jednotné povinně, anebo jestli to bude možné individuálně v rámci ŠVP tyto hodiny pak využít, jak ta škola bude chtít. Ano, disponibilní hodiny jsou disponibilními hodinami, to znamená rámcový vzdělávací program vytváří prostor pro to, aby si škola ve svém školním vzdělávacím programu a ve svém školním učebním plánu zorganizovala to pojetí předávání vzdělávacího obsahu a rozvoje klíčových kompetencí, jak uzná za vhodné. S tím rozdílem, že v modelových školních vzdělávacích programech chceme školám ukázat a nabídnout alternativy, jakým způsobem se s disponibilními hodinami vypořádat, jak je využít smysluplně. Ale znovu říkám, je to nabídka, ukázka a inspirace pro školy, které o takovou inspiraci stojí. Protože víme, že je mnoho škol, které si s tou disponibilní částí, kterou teď mají k dispozici a budou jí mít ještě větší, umí velice dobře poradit. Tak a já tady ještě k tomu vybírám jeden dotaz, který souvisí s jazykovým vzděláváním a pak už dáváme slovo do studia. A to bude angličtina povinným prvním cizím jazykem pro všechny, nebo to budou moci být nadále i jiné jazyky? Co když si žák nevybere angličtinu jako první ani druhý cizí jazyk? Tak v tomto ohledu by nemělo dojít ke změně. To znamená, angličtina je stále ten preferovaný, skoro bych řekl už nultý cizí jazyk, ne první, protože je to v podstatě nezbytnost, ale platí, že pokud škola třeba v příhraničí s Německem nebo nevím jestli s Polskem bude mít jako první jazyk jiný cizí jazyk, tak ten povinně nabízený druhý musí být angličtina. Takže v tomto ohledu, a to platí nyní, v tomto ohledu se neplánuje žádná změna.
Výborně, já vám moc děkuji. Doufám, že jsme to jazykové téma rozebrali. A teď už tady vidím, že se nám ve studiu hlásí pan Macháček, Martin Macháček. Nevím, jestli to je něco k tomu, co jsme teď hovořili, nebo jestli je to jiný dotaz. Tak prosím. No, je to trošku jiný dotaz. Výborně, tak můžeme přijít na jiné téma. Děkujeme. Já napřed tedy chci ocenit, že ten dokument zadání pro NPI, dneska jsem si ho přečet a dělá na mě dobrý dojem, ale samozřejmě důležité budou detaily. A na jeden takový detail se chci zeptat. Jsem velmi rád, že se tam v souvislosti s kompetencemi vždycky mluví taky o postojích a hodnotách. A samozřejmě jde o takové věci, jako abych citoval Masaryka, nebát se a nekrást, nebýt násilný, pomáhat slabším a tak dále. Takové věci, na které se zatím tedy ve školách, v základních školách příliš velký důraz nekladl, spíš prostě hlavní na učivu. A samozřejmě to záleželo na učitelích, jak žáky vychovávali třeba jiným příkladem. Ale chtěl bych se zeptat, jakým způsobem to tedy bude i v tom rámcovém vzdělávacím programu a potom v těch metodických materiálech, jakým způsobem tato výchova k hodnotám, k slušným, rozumným postojům, jak to bude prováděno? Děkuji. Tak jestli mohu já, a pak mě, když tak třeba Kamil doplní. Vlastně jste to řekl velmi správně. Rámcový vzdělávací program bude říkat, že cílem vzdělávání je budování a rozvoj kompetencí ve všech jejich složkách. To znamená znalosti, dovednosti, ty znalosti používat, postoje a hodnoty. Samozřejmě, že druhou velmi důležitou otázkou je, jakým způsobem se toto zadání promítne do jednotlivé praxe škol. Protože už nyní jsou kompetence, klíčové kompetence, vlastně jako cílovou entitou, ke které bychom měli vzdělávání směřovat, a ne vždy se to úplně daří. A v tom zadání je popsáno, že by klíčové kompetence měly být formulovány pomocí očekávaných výstupů. A to je jedna z věcí, která by mohla napomoci tomu, že bude naprosto jasně řečeno, co má být výstupem té činnosti ve škole, toho vzdělávání. A zase není to samospásné, je potřeba k tomu dávat příklady, jakým způsobem se klíčové kompetence a kompetence vůbec rozvíjejí, metodickou podporu. Určitě bude popsáno i v těch modelových školních vzdělávacích programech, jaké varianty, jaké strategie pedagogické lze použít k tomu, aby byly klíčové kompetence rozvíjeny. Ale není to jenom záležitostí toho papíru a toho zadání, které snad bude srozumitelné a jasné, ale je potřeba podpořit tu samotnou praxi, to máte naprosto pravdu. Já bych možná k tomu jenom doplnil, že v podstatě je to tak, že něco se nám při té tvorbě podaří zřejmě dostat do očekávaných výstupů. Tam jde o to formulovat to tak, aby učitele to vedlo k navozování situací ve třídě, tak aby vlastně se děti mohly setkávat s různými postoji a tím vlastně si ten svůj nějakým způsobem rozvíjet. Nebude to ale pravděpodobně stačit a bude nezbytné také myslet na ty vzdělávací strategie, to znamená, ne všechno je možné promítnout do toho dokumentu, toho programu, a řadu věcí bude potřebné řešit na úrovni modelových školních vzdělávacích programů a další metodické podpory, tak jak o tom mluvil Honza Jiterský. My, když na tom pracujeme, tak se postupně setkáváme s tím, že existují různé modely, jak ve škole postoje rozvíjet,
Takže určitě využijeme i ty zkušenosti, které už dneska s tím jsou. Tak já se zeptám, paní Kotková, máte něco k tomuto nebo máte jiný dotaz? Já už mám dobrý den, v podstatě dotaz navazující mírně, takže, ale jako souvisí to s tím trochu, ale není to čistě jenom na téma výuky těch kompetenčních věcí. Jestli to s tím souvisí, tak určitě ještě máme asi 5 minutek k tomuto tématu, tak prosím. Výborně, tak já to zkusím. Zase na slajdu. Děkuju. Výborně, děkuji. Já v podstatě jsem se chtěla zeptat na to, jakým způsobem v okamžiku, kdy se nám podaří v roce 2025 dostat větší část téhleté snahy do praxe, jakým způsobem to bude mít dopad potom následně na přijímací řízení a vzhled testů na středních školách. Protože teď vlastně většina škol a učitelů se hájí tím, že v okamžiku, kdyby jako ubrali učivo, tak vlastně ty žáci nebudou z toho splnit ty požadavky, které na ně jsou kladené teďka na těch přijímačkách na střední školy. A já si nejsem jistá, jestli jsem tam někde vlastně našla ten cíl, aby vlastně tady v tom ohledu na to byl taky kladen důraz, protože ono to v podstatě je ve výsledku alfa a omega toho, nakolik jsou školy ochotny pustit ty vlastně ty tvrdý nauky a vlastně učení se těch tvrdých dat ve prospěch těch kompetencí. Děkuju. Tak jestli mohu stručně zareagovat, já si úplně nemyslím, že současná podoba přijímacího řízení už je pouze o tvrdých datech. Já si myslím, že tam došlo k výraznému posunu. Není to ideální stav, ale jistý posun tam je. Na druhou stranu víme, že pokud se nezačneme bavit o formátu a obsahu přijímacího řízení, tak jakákoliv změna rámcových vzdělávacích programů nebude souladná se stavem, který následuje potom v devátém ročníku. Ale v hlavních směrech, stejně tak jako v dlouhodobém záměru rozvoje vzdělávání v České republice, je popsáno, že přijímací řízení nebo o přijímacím řízení je potřeba otevřít odbornou diskusi a musí navazovat na změny, které přicházejí s revizí rámcového vzdělávacího programu. Takže ano, v roce 2025 v září, pokud vše půjde tak, jak má, tak ta změna se neodehraje okamžikem a rázem ve všech školách. Dovedu si představit, my navrhujeme ten postupný náběh minimálně v prvním a šestém ročníku s možností škol začít třeba na celém prvním stupni, ale souběžně s tím už musí probíhat proměna přijímacího řízení jako takového. Tím neříkám, jestli se mají rušit jednotné přijímací zkoušky nebo nerušit, ale je potřeba se bavit o tom, aby to, co se v tom přestupu na další stupeň vzdělávání zkouší nebo měří, musí navazovat na to, co chceme, aby se dělo základka. To je samozřejmě naprosto jasné. Tak ještě si k tomuto něco doplnění se zeptám. Tak, jestli už není žádné doplnění ani z naší strany, tak já bych se možná s dovolením tady přesunula do slajda skupinku na takových tematicky shodných nebo podobných dotazů. A začíná to vlastně tím, kdo podal návrh, aby se disponibilní časová dotace na druhém stupni ZŠ navýšila z 18 hodin na 36 hodin a kdy se o tom veřejně diskutovalo. Tak Kamil hezky mlčí, tak já to řeknu. Je to přeci zadání strategie vzdělávací politiky do roku 2030, která byla schválena vládou. Tam je naprosto jasně napsáno, že se navýší disponibilní časová dotace pro individualizaci výuky a pro možnost rozvoje individuálního vzdělávacího potenciálu každého žáka, tak aby každý žák ve škole měl šanci na úspěch. Takže to je naprosto jasné zadání a veřejnou diskuzí prošla samotná strategie a byla nakonec schválená vládou. Takže pokud se ptáte,
potom, kdo to zadání dal, tak je to strategie. Děkujeme. S tím souvisí tady dotaz, pokud si disponibilní dotace navýšila 18 hodin, které oblasti, obory, předměty o tyto hodiny přišly. A jestli vlastně zvýšení této disponibilní časové dotace nepovede ke zvýšení rozdílu mezi školami a žáky. Tato otázka hodně souvisí s tím, že v rámcovém vzdělávacím programu nebudou vymezeny explicitně počty hodin pro jednotlivé vzdělávací oblasti. To zadání je takové, že tam opravdu bude pouze celkový počet hodin na prvním stupni, celkový počet hodin na druhém stupni a počet disponibilních hodin na prvním a na druhém stupni. Jak si s tím poradíme, to bude věcí naší další práce, práci pracovních skupin a tam je důležitá ta část zadání, která specifikuje, co vlastně má být v tom společném základu. A tam se uvádí, že to vlastně budou ty stěžejní koncepty jednotlivých vzdělávacích oborů, to, co děti budou dále potřebovat pro svůj praktický život a pro další vzdělávání. A jsou tam i další věci, které charakterizují, jak vlastně zařadit vzdělávací obsah do toho společného základu. No a to by si měla odnést ze školy naprostá většina dětí. No a pak je ten prostor, který je určený pro to, aby děti a mladí lidé ve školách mohli uplatnit svůj zájem, svoje nadání, svoje specifické předpoklady. No a k tomu je určený tak nějaký prostor. Je jasné, že je menší na prvním stupni a podstatně větší na druhém stupni. Takže, tak jak říkal Honza Jiterský, je to cesta, jak naplnit zadání strategie 2030+. Jinak samozřejmě celý ten rámcový vzdělávací program, až vytvoříme první verzi, tak půjde do vnějšího připomínkového řízení, kde bude možné komunikovat cokoliv. A to, co je podstatné, ten návrh, jak by to mohlo být uspořádané, my zpracujeme právě v těch modelových školních vzdělávacích programech. Tak já bych jenom s dovolením, když jste nakousil modelové školní vzdělávací programy, tak objevil se dotaz v chatu, kdy budou. Tak máme už tuto informaci nebo přibližnou? Tak zatím, tak jak odhadujeme vývoj prací, tak by to mohlo být někdy, řekněme, koncem jara roku 2024. Vše ale bude záležet na tom, jak se budou vyvíjet práce právě na formulaci očekávaných výstupů a na specifikaci toho společného základu. Tak já vám moc děkuju. Jestli můžu doplnit, ono není jako podstatné to datum, kdy budou k dispozici modelové školní vzdělávací programy, ale je potřeba říci, že musí být s dostatečným předstihem před povinností zavést výuku podle nového rámcového vzdělávacího programu. Takže jestli máme tu povinnou výuku začít zahájit 1. září 2025, minimálně v té jedničce a šestce, tak minimálně rok předem musí mít školy k dispozici ukázku toho, jakým způsobem lze s rámcovým vzdělávacím programem nakládat v modelových ŠVP. Tak já děkuji moc za tohle doplnění. Myslím si, že to je důležitá informace. A tady vidím už zvednutou ruku ve studiu. Doufám, že máme nový dotaz. Nebo je to ještě něco, pan Milan Ducháček? Dobrý podvečer. Je mě slyšet? Ano, výborně. Ano. Děkuju. Tak já bych se chtěl vrátit k té otázce po proměně počtu disponibilních hodin, protože my jako odborné skupiny pro definování těch očekávaných výstupů pracujeme s tím, že se ty hodiny pro ty jednotlivé oblasti nemají měnit.
a že máme spíš diskutovat o tom, jakým způsobem přesunovat. Já rozumím tomu, že rozšíření toho počtu hodin má umožnit školám si vytvořit ten školní vzdělávací program a že to je otevření toho systému, což lze určitě přivítat ve chvíli, kdy to ta škola bude chtít udělat. To ale může udělat už dneska, popravdě řečeno. Jo. Ale ve chvíli, kdy máme definovat ty očekávané výstupy i z hlediska těch kompetencí, tak je potřeba říct, že ta výuka prostě potřebuje i na při redukci toho obsahu jako přinejmenším stejně času. Zná, že my skutečně jako členové těch odborných skupin potřebujeme vědět, s jakým objemem času pracujeme. Pokud je to definováno takto vágně, tak se prostě jako mi nezbývá nic jiného, než že se musím vrátit k tomu, že i strategie 2030 plus definovala, že bude jako výstup rozdělené jádrový a rozvíjející. A přesto nakonec expertní skupina rozhodla, že to tak nemusí být. Tedy, že praxe revize RVP se liší od koncepce 2030+, protože se ukazuje, že praxe si vyžaduje něco jiného, než si pánové teoretici, jak si mysleli. Já si dobře vzpomínám, když mi někteří z členů té skupiny říkali, že strategie 2030+ nemá s revizí rámcového vzdělávacího programu vůbec nic společného. Dneska to vnímáme tak, jak to bylo podle mě od začátku zjevné, že je to učící dokument a myslím, že by to dneska všichni odsouhlasili. Já jsem si tam jeli schoval, takže můžu doložit. Jo. Musíme se zkrátka nutně bavit o tom, do jaké míry to, že strategie 2030+ určuje nějaká guidelines, se může lišit od praxe. A vrátit se k tomu, že jako to rozšíření disponibilní hodin nemůže být v rozporu s tím, že my máme definovat jako výstupy vzdělávacích oblastí, které mají garantované, a my jsme to teďko slyšeli od garantů našich skupin, stabilní počet těch hodin tak, jak momentálně je ve stávajícím programu. Prosím, vyjasněte to, děkuju. Děkuju. Tak nevím, jestli to vyjasním. Já jsem ve skupině expertů měl a vlastně asi schválně i tvůrce strategie vzdělávací politiky 2030, právě proto, že to zadání bylo vyjasnit, co vlastně strategie vzdělávací politiky tím rozdělením na jádrový a rozvíjící vlastně říká. A tvůrci strategie vysvětlili, že to rozdělení bylo chápáno tak, že je potřeba definovat to jádro, které bude společné úplně všem žákům. A to, že tam je napsáno, že ta zbývající část bude rozvíjející vzdělávací obsah, tak nebylo míněno tak, že rozvíjející vzdělávací obsah bude součástí rámcového vzdělávacího programu. Tedy ten společný základ, můžeme mu říkat jádro nebo společný základ, bude definován v RVP, protože RVP říká, co je závazné pro školy a jaké výstupy jsou závazné pro všechny žáky a ten doporučující obsah už není součástí RVP. Strategie o tom hovoří, že vlastně ten celkový vzdělávací obsah bude rozdělen, ale bylo tím míněno, že bude definován ten společný základ. A ohledně těch hodin, já tomu samozřejmě rozumím, že vy potřebujete mantinel pro to, kolik těch očekávaných výstupů máte do toho vymezeného času dát. Skupina expertů šla druhou cestou a definuje, co mají ty očekávané výstupy splnit, co mají přinést a co má být jejich obsahem, jaká je jejich funkce. A vymezuje na to konkrétní časový úsek, očištěný o ty disponibilní hodiny, jako na celý vzdělávací obsah, tedy ten společný základ. Ta skupina expertů, a aspoň jsem to tak navnímal, nebyla odborně způsobila k tomu, aby řekla, že tato vzdělávací oblast nebo tento vzdělávací obor má mít přesný tento počet hodin. To je vlastně prací kurikulárního ústavu a koncepční pracovní skupiny, která by měla definovat, jak se s tím celkovým společným počtem hodin v rámci vzdělávacího obsahu poradíte. Já vím, že to nebude jednoduchá diskuze. To určitě s tím naprosto souhlasím.
ale měli byste ji vést vy v pracovních skupinách, oborových a oblastních ve spolupráci s koncepční pracovní skupinou. Jestli můžu reagovat, děkuji. Já jenom ještě vidím tady přihlášeného pana Wagnera, já nevím, jestli má k tomu něco, nebo jestli má jiný dotaz, tak jenom se zeptám. Já mám jenom technickou poznámku, jako vazba strategie 2030 plus revize RVPZV, vzhledem k tomu, že revize RVPZV měla být hotová nebo měla být implementována v roce 2025, a stále ještě předpokládáme, že budou periodické revize další navazovat, tak já předpokládám, že nějaké cíle ze strategie 2030 plus by měly ovlivňovat práci na revizích. To znamená, jestli je tam nějaký cíl, jako je trošku chimérický, o nějakém volném počtu hodin a bez jakýchkoliv nějakých plánů hodin, tak já myslím, že to je úplně mimo. Prostě tam nějaký závazný počet hodin tam prostě bude nutný a bez toho to nepůjde. Já jako jsem jeden asi z mála, kdo pracoval na tvorbě RVP a jako to byl klíčový bod, který v podstatě ty revize jako hodně zvoral, ale jako prostě něco tam být musí. Bez toho se opravdu nedá pracovat. A pokud to má připravovat koncepční skupina, tak by mě strašně zajímalo, kdy to ta koncepční skupina bude, jak si bude definovat, protože na tom ještě určitě nepracuje, nebo na tom pracuje pane Jitarský. Nebo to pane, je asi spíš, na, nevím, to je spíš to na mě vtedy. Tahle otázka. Děkuji. Ne, my jsme opravdu čekali s tím zahájením těch prací na to, jak dostaneme upřesněné zadání, a ten problém je dle mého názoru mnohem a mnohem hlubší. To, co je v tom zadání, mimo jiné, je také to, že se máme velmi vážně zamyslet nad tím, co si opravdu děti mají odnést ze základního vzdělávání, ze základní školy. Co je tím, co bude potřebovat naprostá většina dětí. To je něco, čím se máme zabývat vlastně v první řadě a od toho bychom se asi měli odpíchnout. A je také jasné ze strategie, že strategie nám také určuje, že máme některé oblasti posílit. Takže není to tak jednoduché, že vezmeme stávající počty hodin a řekneme, takhle to pokrátíme, omezíme. To prostě takhle ta celá otázka nestojí. Opírá se o to, co je tím společným základem. A tím se v té pracovní skupině budeme zabývat a ten základ je formulovaný v tom zadání. Je to vlastně v té části, která se týká vzdělávacího obsahu. A je to na složitou diskuzi, to je úplně jasné. K těm hodinám se nakonec musíme dopracovat, to je také jasné, protože v modelovém školním vzdělávacím programu už si nemůžeme hrát na to, že nějaký předmět bude mít tolik nebo jiný počet hodin, respektive očekávané výstupy budou rozpracované tak či onak. Takže nakonec se k tomu určitě musíme dopracovat. Ale jde otázka je, zda tím opravdu máme začít. Tak a já se omlouvám, já jenom tedy, jestli opravdu v rychlosti. Máme tady přihlášeno pana Ducháčka, pana Macháčka, předpokládám, že se chtějí ještě vyjádřit, ale máme přece omezený čas, takže poprosím opravdu... Já to nechci zaplevelit, jenom chci opravdu reagovat, protože znova říkám, že pokud máme jako odborné skupiny pracovat dál, tak musíme vědět, s jakým jako výstupem můžeme počítat. A i když se řídíme hlavními směry, kde je zdůrazněno to, že člověk má být především kompetentní v mediální oblasti, má být schopen vyhodnocovat informace a tak dál, tak my s tímhletím způsobem pracujeme. Ale předpokládáme, že na to potřebujeme dostat prostor a bylo nám od garantů sděleno, že máme pracovat s tím prostorem, který je v rámci jako momentálních dotací neměný. Jo. Takže by mě zajímalo, jestli se to teda mění. Protože pokud se to mění, tak my nemůžeme pracovat dál s dovolením. Děkuju. No, zadání je staré týden,
Takže já úplně přesně nevím, od kdy, pane Ducháčku, tu informaci máte od garantky, ale v tomhle se to zadání trochu liší od toho, nebo podstatně v tom rámcovém učebním plánu od hlavních směrů. A já tady ještě poprosím pana Macháčka, jestli k tomuhle něco má, tak opravdu velice stručně, a pak už vás poprosím, jestli bychom mohli tady pokračovat případně v této diskuzi v chatu, protože vidím, že v chatu už se k tomu také lidé vyjadřují, tak možná budou i rádi, když jim tam přispějete. Děkuju, budu stručnej. Víte, já už jsem pamětník, já jsem začal psát učebnice fyziky, jsem se nemohl koukat na to, jak se učí fyzika v roce 1988, a v 90. letech jsem se věnoval jako hodně této práci. A ocituju vám, co jsem teda citoval na konferenci Jednoty českých matematiků a fyziků v roce 1998. A tam jsem konferenci v Olomouci byl přijat dokument, jehož první dva body se dají shrnout tak. Za prvé, absolventi střední škol toho z fyziky umějí málo a nemají o fyziku zájem. Za druhé, může za to především snížená hodinová dotace fyziky. Proto je třeba dosáhnout toho, aby povinná minimální dotace z fyziky na gymnáziu byla zvýšena na 8 týdenních hodin. A já jsem k tomu řekl, že naprosto nesouhlasím, a odvodňoval jsem to s touto částí toho tvrzení. Ale taky jsem se náhodou dostal na nějakou konferenci dějepisářů, a tam jsem si taky zapamatoval výrok, který zněl: musíme se postarat o to, aby toho dějepisu se do osnov dostalo co nejvíc. Takže já to vidím v tom tlaku, aby pro Krista Pána nesnižovala předmětu a tamtoho předmětu a ještě tamtoho předmětu, to je tady prostě leta a bude s tím velký problém, protože samozřejmě změnit ne rám svůj vzdělávací program, to jde za rok, jo, ale změnit mentalitu učitelů a celého toho jako vzdělávacího kolostu, To je prostě na generaci práce. Takže prosím vás, nesnažme se, aby co nejvíc hodin bylo na každý jednotlivý předmět. To je strašný nesmysl. Děkuju. Tak my vám taky moc děkujeme. Myslím si, že to bylo takový hezký závěr tady do vlastně toho vysílání. A samozřejmě můžete pokračovat dál v chatu, ono se to tam dále proměňuje. A nicméně z toho chatu nám právě vyplývá i další dotaz, který se nám objevil i na slajdu. A já bych tady přišla k tomu, a je to možná tady otázka spíš na manažerku projektu. Ty dotazy se týkají harmonogramu. Díky za harmonogram, máte plán B pro případ, že se ukáže, že harmonogram prací nelze stihnout? To je otázka, která se nám opakuje i v chatu, vzhledem k těm nevyjasněnostem, jestli ten harmonogram není šibeniční. Tak já poprosím o vyjádření. Jestli máme plán B. Ano, my teď právě, jak jsem říkala, na základě všech informací z minulého týdne, teď pracujeme na tom, abychom konkretizovali ten proces, abychom si přesně rozbetlovali ten další proces, co je všechno potřeba udělat, kdo má co vytvořit, komu co předat a tak dále. Takže budeme pracovat s různými variantami ještě toho harmonogramu tak, abychom docílili nějaké kvality, ale zároveň se nespožďovali v tom harmonogramu třeba o rok nebo něco takového. Takže vytváříme teď aktuálně vlastně více variant a pracujeme i s tou variantou, takže dodržíme ty termíny, které jsme řekli. Ano, je to tak, pracujeme na nějakém plánu B, který vychází z toho, co jsme udělali, a z toho, co budeme muset ještě udělat. Mimo jiné také ho konkretizujeme ve stavu k tomu zadání, ale tady musím jasně říct, že změna
toho časového harmonogramu nezávisí jenom na nás, ale především na ministerstvu školství. A já tady můžu říct, a je to teda hodně na Honzu Jiterského, že o těch věcech vážně jednáme. Takže ještě nějaké vyjádření možná od pana Jiterského, nebo se přesuneme dál? Jo, to je moje oblíbené téma, řešíme ho vlastně pokaždé, když se kdekoliv sejdeme. A znovu zopakuji, ano, já vnímám obavy z toho, že toho času je málo a že ty práce by neměly probíhat pod nějakým tlakem a presem. A že je důležitější udělat tu práci dobře a pořádně a raději déle. Tomu všemu rozumím. Na druhou stranu, proto aby mohlo dojít ke změně harmonogramu ze strany ministerstva školství, tak to, o čem hovořila Kateřina a Kamil, je nutné dát na stůl a na papír. My nemůžeme schvalovat změnu harmonogramu pouze na základě toho, že dostáváme informace, na to je málo času, to se nedá stihnout. Já potřebuji skutečně vědět. Toto bylo odpracováno, jsme v této fázi. Pro následující fáze potřebujeme tyto časové úseky, tento technologický postup a na to potřebujeme tolik času. S tímhle materiálem jsem ochoten jít do vedení ministerstva školství a požádat o změnu toho harmonogramu. Ale na tom jsme se domluvili i s Kamilem, i s Kateřinou a myslím, že nikdo není takový blázen, aby držel harmonogram v okamžiku, kdy je naprosto jasné, že technologicky se prostě zvládnout nedá, protože jsme pouze lidi a máme na to nějaký energetický a časový rámec. Tak já moc děkuju. Zeptám se, jestli pan Macháček, který se hlásí, má k tomuto něco, nebo jestli má jiný dotaz. Tak jenom, možná jenom zvednutá ruka. Tak já tedy možná navážu ještě vlastně na ten harmonogram ze slajda další dotazy. A ty se týkají vlastně plánování pilotáže. Je tady příklad ze Slovenska, kde se pilotáž má odehrávat v září 23, začnou pilotovat, září 26 bude zaveden a další je vlastně, že první rok bude pilotováno na 30 školách, druhý rok na 100 školách a třetí rok na všech. Jak tedy to bude v České republice a proč se na to v České republice tak spěchá? Tak jestli by k tomu se mohl někdo vyjádřit? No, zatím ten plán je takový, jak tady o tom mluvil Honza Jiterský, to znamená 1. září 2025 všechny školy povinně v prvním a šestém ročníku a primně víceletých gymnázií. Tak jak o tom uvažujeme u nás, jde také o to, co všechno by učitelé měli dostat, školy, co by měli dostat, dřív než si vytvoří školní vzdělávací program podle nového rámcového vzdělávacího programu. A to je také věcí diskuze, protože pokud nebudou k dispozici třeba ukázkové učební materiály, které by učitelé mohli použít, pokud si je nebudou moct zkusit předtím, než vytvoří nový školní vzdělávací program, tak bychom se také mohli dostat do situace z roku 2025, 6 a 7, byť osobně si myslím, že jsme ve školách dnes mnohem dál, než tomu bylo před těmi téměř 20 lety. Takže za mě je to otázka specifikovat si, co je potřebné poskytnout školním týmům a jednotlivým učitelům a učitelkám, aby mohli úspěšně, aspoň ve většině, realizovat školní vzdělávací programy ve třídách podle nového RVP. A nechci teď rozebírat, co by to mohlo znamenat pro 1.9.25, ale pro mě je ta otázka zásadní, tak jak jsem ji teď položil. Tak jestli ještě k tomu něco někdo? Tak já se zeptám, jestli jsou nějaké dotazy tady ve vysílání a pokud ne, tak se ještě zase podíváme do slajda.
Takže tady se nám nikdo nehlásí, nebo aspoň nikoho zatím nevidím, takže se podíváme rovnou do slajda. A máme tady další dotaz. Tak, budou výstupy sladěné i se střední školou? Dříve nám bylo například učivo z matematiky vyškrtáno a střední školy o tom nevěděly a požadovali, že po žácích učivo nám je neodučené. Tak. Takže budou sladěny revize i se střední školou? Nevím, jestli, co přesně rozumíme slovem sladěny, ale počítáme s tím, že vazba mezi tím, co bude v základní škole, se musí nutně promítnout do toho, co následně promítneme do rámcových vzdělávacích programů pro středoškolské vzdělávání. Z tohoto důvodu také ty středoškolské rámcové vzdělávací programy jsou o rok posunuté v čase, abychom mohli to navázání udělat na základě již existujícího nebo připraveného materiálu pro RVP, pro základní vzdělávání. Takže s vazbou počítáme. Tak, jo, já jestli můžu doplnit jenom, jak říkal Kamil, tou první velkou revizí je revize RVP ZV a na ní by měly navazovat revize i ostatních stupňů, včetně předškolního vzdělávání, tak i následného středního odborného nebo gymnaziálního vzdělávání. Takže ta návaznost bude vycházet z hotového nebo stvořeného RVP ZV. A co je důležité říci, a to tady vlastně nezaznělo, když teď jsem slyšel učivo, v rámci rámcového vzdělávacího programu nebude uváděno konkrétní učivo. To znamená, že rámcový vzdělávací program bude formulovat pouze očekávané výstupy a teprve na úrovni modelového školního vzdělávacího programu a na úrovni metodické podpory budou ukázky konkrétního učiva, které by mělo mít ambici naplňovat ty dovednostní a kompetenčně formulované očekávané výstupy. A střední školy by měly navazovat na ten formulovaný společný základ pro všechny žáky, pro který by měl vzniknout dostatečný prostor pro jeho osvojení a prohloubení tak, aby ten společný základ, který získají všichni žáci základní školy, vydržel až na tu střední školu. Protože ten současný stav, kdy si střední školy stěžují vlastně na to, že žáci základních škol přichází na střední školu ne příliš dobře připraveni, tak by mělo se docílit toho zlepšení stavu tím, že ten společný základ bude mít dostatečný prostor pro jeho prohloubení a trvalost. Tak já tady vidím hlásit se pana Ducháčka, jestli má k tomuto něco, nebo jestli už je to nový dotaz. Je to spíš reakce na to, co teď říkal pan Jiterský, jestli můžu. Já tím, že působím na úrovni základoškolském, středoškolském a vysokoškolském, tak o té kontinuitě, respektive diskontinuitě, mám dost konkrétní představu. A musím se nutně vrátit k tomu, co tady bylo řečeno o tom, že neexistuje učivo v hlavních směrech. To je pravda. Jo? Ale doposud koncepční skupina, která tady zazněla xkrát, nikomu z odborných skupin, pokud je mi známo, nezdělila, jakou formu mají mít ty očekávané výstupy, přestože jsme se xkrát ptali potom, jak to má být definováno. Teprve nyní, to znamená v prostoru, kde neformálně diskutujeme o revizi. Poprvé já slyším, a to myslím, že nikdo ze zúčastněných nemůže říct, že bych se nezajímal. A teprve poprvé slyším, že tam vůbec nebude jako obsah. Vy hovoříte jenom o očekávaných výstupech a že tam jako není učivo. Jo? To nedává smysl. Prosím, jako buď si vyjasněme pojmosloví, jo?
A nebo se vrátíme znovu k tomu, že koncepční skupina tu má být od toho, aby definovala, jakou formu mají ty očekávané výstupy mít. Zejména v naukových předmětech, a tady prosím i kolegu Macháčka, protože i chemie nebo fyzika a další jsou naukové předměty. Prostě není možné si představit, že nebudeme hovořit o tom, že třeba se učí něco o světadílech, ale budeme abstraktně hovořit o tom, že se někdo orientuje v mapě. Já si umím představit, jak definovat ty výstupy, ale zatím o tom koncepční skupina s odbornými nijakou diskuzi nevedla. A je to to první, co je teď třeba nutné, protože pokud tady do éteru všem těm desítkám a stovkám zúčastněných tady říkáte, že se nic takového definovat nebude, tak způsobíme zmatek. A je potřeba v tom mít jasno a mě hrozně mrzí, že se to diskutuje až tady. Udělejme v tom jasno. Děkuju. Já na to teda zareaguji. V tom pracovním materiálu, v té koncepci, tam je jasně uvedeno, které otázky budeme dále řešit. A jedna z nich je právě, jaká bude podoba očekávaných výstupů. A i tady je podstatné to, co vyjadřuje upřesnění zadání. Tam jsou totiž některé věci naformulované, co se týče očekávaných výstupů. Ale je pravda, že ta konkrétní podoba tam popsaná není a to je samozřejmě na koncepční skupině, respektive na komunikaci v pracovních skupinách. A s tím počítáme, to je jasná věc. Jo, jestli to můžu doplnit. Pane Rucháčku, já naprosto rozumím vašemu rozladění a rozčarování. Ale pojďme si říct, že v hlavních směrech je napsáno, že učivo bude součástí RVP a zachováno jako doporučené, tedy nepovinné. Skupina expertů, která dostala to zadání na konci listopadu, se nad tímto tématem znovu zamyslela a probrala ho a dospěla k závěru, a já nebudu komentovat, jestli je dobrý nebo špatný, dospěla k závěru, že chceme-li v RVP uvádět pouze to, co je pro školy závazné, tak doporučené učivo nemůže být součástí RVP. V tom zadání je popsáno, že pokud bude učivo součástí nějakého očekávaného výstupu, jako ve výjimečných případech, pokud ten očekávaný výstup nelze formulovat jinak než pomocí toho obsahu, tak to samozřejmě možné je, ale musí být zdůvodněno, proč právě tohle konkrétní učivo a tenhle konkrétní obsah je v tomto výstupu obsažen. Takže zadání zní, to, co není závazné, není v RVP a pokud chceme, aby učivo nebylo závazné, nebude součástí RVP, ale bude ukázáno v modelových školních vzdělávacích programech a v další metodické podpoře. A pokud je to nezbytné pro formulaci očekávaného výstupu, tak součástí toho výstupu bude i ten konkrétní obsah. Nevím, jestli to je srozumitelné, ale je to součást toho zadání a rozumím tomu, že koncepční pracovní skupina by teď měla přetavit pro všechny oborové skupiny tohle zadání do nějakého jako konkrétního zadání textu. Já děkuju za odpověď. Já tomu rozumím, ale nejsem si jistý, že tomu bude rozumět praxe a o tom se celou dobu bavíme. Děkuju. No to je naším úkolem, aby tomu především rozuměli učitelé ve školách. A to se tady můžeme bavit jako různě teoreticky, ale ten smysl je, aby tomu, co vytvoříme, rozuměli učitelé ve školách. A je to ještě tak, že i když očekávaný výstup bude formulovaný nějak, řekněme, obecněji, teď nechci zabředávat do detailu, tak stále to ještě neznamená, respektive to zadání nám přímo ukládá, že každý očekávaný výstup máme doprovodit nějakým ilustrativním příkladem, ze které bude zřejmější, co se vlastně rozumí tím, třeba úrovní očekávaného výstupu. Máme to doprovodit také nějakým rozvojem, jak se k tomu očekávanému výstupu ve škole mohou učitelé dostat. Ale tohle všechno nemusí být a velkou pravděpodobností nebude
v rámcovém vzdělávacím programu, ale bude to na něj těsně nasedat. My tomu začínáme říkat něco jako těsná metodická podpora, která je nezbytná k tomu, aby paní učitelky a páni učitelé mohli přečíst to, co je jejich zadáním. Tak a já se zeptám, jestli ještě pan Macháček, který k tomu něco má, ještě v rychlosti, než se přesuneme na další téma. Děkuju. K panu Ducháčkovi, k tomu, co říkal, a vůbec k té diskusi, já jako souhlasím s tím samozřejmě, že některé znalosti a dovednosti jsou potřeba, to o tom žádná. Ale já bych tady řekl jedno kritérium, podle kterého si myslím, že by se mělo vždycky rozhodovat, postupovat. A to je, že bychom měli ty žáky učit to, co je obvyklé a užitečné, obvyklé mezi lidmi. To znamená vědět, že hlavní město Francie je Paříž, to je asi obvyklé a užitečné. Znát hlavní město Rwandy asi tak jako obvyklé ani užitečné není. A vycházel bych například hodně z toho, co umějí vysokoškolsky vzdělaní lidé a co neumějí, co neumíte, nezlobte se, co neumíte vy třeba, pane Ducháčku, nebo já, nebo kdokoliv ze zde přítomný, protože předpokládám, že všichni jsme vysokoškolsky vzdělaní lidé, kteří mají zájem o vzdělání, tak ale když se podíváte do toho, co se chce po žácích sedmé třídy, například z botaniky, ze zoologie, z dějepisu a také z fyziky, to já jako nechci říkat, že ne, nebo z chemie, tak jako většina z těch vysokoškolsky vzdělaných odborníků nás asi to, jako by na to nedokázala odpovědět, jo. Já bych vám tady třeba přečetl něco, co se chce v dějepisu pro sedmý ročník základní školy. Lektorovala to zástupkyně ředitele školy, potom učitelka na gymnáziu, potom učitelka na základní škole, potom vedoucí katedry historie. Pane kolego, já vám do toho skočím, prosím, nechte toho, protože já nic takového neříkám. Já vám jenom přečtu. My to přece tady známe všichni podle těch plánů, tady učíme buď na školách, jo? No, no. A nebo se bavíme o tom, jakým způsobem tohle to revidovat. Jediné, co jsem tady říkal, a vy to říkáte taky, a možná bychom se v tom shodli, je, že prostě jsou oblasti, kde je očekávaný výstup definovatelný pouze ve vztahu k obsahu. Ne k učivu, já ten pojem taky nepoužívám, už dlouho, jo? Ale k obsahu. A my se musíme bavit o tomhle. Jo, tak prosím, zase neskoušejte to dezinterpretovat nebo tady jako dávat nějaké příklady, že něco absurdní jako Láčkovci. Já mám rád středověk, ale jsem ten první, kdo bude tvrdit, že Přemyslovci 12. století nemají v RVP nebo kdekoliv jinde co dělat, protože je to absurdní. Ano, ale to samé někdo může říct o Newtonových zákonech a tady byste se jako zase prostě čertil vy. Tak já se omlouvám. Prosím, já se omlouvám, ale už jsme na tohleto téma teď jako přečerpáváme už čas. Takže já vás poprosím, protože už jakoby nepadají moc dotazy a už se tak jakoby trošku motáme v kruzích, takže uvolníme zase prostor v tom hlavním vysílání nějakému dalšímu dotazu. A když tak vás poprosím, přesuňme zase tohleto do chatu. Jsou tam lidi, zajímají se o tu problematiku, určitě za ty vaše argumenty budou rádi, ale nechme prosím taky ten, jakoby ten vysílací čas ještě nějakému dalšímu tématu, protože za tím se tady nikdo nehlásí, ale v chatu nebo respektive ve slajdu těch dotazů máme ještě spoustu. Takže moc vám děkuju a poprosím vás tady o přesun do chatu a já tady vyzvednu nový dotaz ze slajda a ten zní, ve kterých ročnících budou popsány očekávané výstupy u oblastí oborů a u průřezových témat a které uzly jsou závazné a které doporučené. Zadání to údajně nespecifikuje. Zadání to specifikuje, pan Jiterský mě určitě doplní a specifikuje to tak, že všechny očekávané výstupy budou formulované pro 5. a 9. ročník a pro 3. ročník, kromě toho, ještě budou specifikované očekávané výstupy pro
čtenářskou a matematickou gramotnost. Toto praví zadání pro NPI. Jsem si dovolila to nazdílet, tady ten kus toho zadání. Myslím, je to dostatečně velké, ale... Jo, Kamil to říká úplně správně, jenom doplním, že pro tu čtenářskou a matematickou gramotnost bychom chtěli, ve třetím ročníku tedy, bychom chtěli, aby vznikl diagnostický nástroj, který umožní školám vyhodnotit, posoudit, zjistit, jestli dochází k rozvoji právě těchto dvou základních gramotností, které považujeme za nesmírně důležité i ve vztahu ke všem ostatním oblastem, oborům vzdělávání. Tedy aby nejpozději ve třetím ročníku došlo k ověření, zdali dochází k rozvoji čtenářské a matematické gramotnosti. A všechny ostatní očekávané výstupy, jak říkal Kamil, budou v pátém a v devátém ročníku. A pak je ještě důležité říci, že se očekávané výstupy budou formulovat jak pro klíčové kompetence, základní gramotnosti, průřezová témata, tak i pro jednotlivé oblasti obory. Že tedy každá ta entita v RVP bude mít své očekávané výstupy. Nebude to pouze formálně popsaný obsah kapitola, která by měla být nějakým způsobem realizována a naplňována. Tak a hlásí se nám tady pan Jiří Dolejš, jestli je to k tomuto tématu ještě? No, to je trošinku bokem, to je spíš k tomu, o čem jsme se bavili před chviličkou. Tak já se omlouvám, ale to téma, o kterém jsme se bavili před chviličkou, už jsme opravdu jakoby uzavřeli v tom vysílání a přesouváme ho do toho chatu, protože máme jako opravdu ještě spoustu dalších dotazů, kterým jsme se vůbec nestihli věnovat. Dobře, tak já mám dotaz jiný teda, jako. Můžu? Určitě. Ne. Můj dotaz je, protože máme před sebou zadání a v zadání je podstatný moment jako optimální úroveň stanovení optimálních požadavků. Co rozumět pod tím optimálním, tak aby nadpoloviční většina populace to zvládla? Děkuju za tenhle dotaz. Můžeme poprosit o vyjádření, co tedy znamená to optimální? No... Tak jak to vnímám já z toho zadání, tak optimální dle mého názoru v těch pracovních skupinách si dovedu představit jenom tak, že to vychází z nějaké zkušenosti. Jako těžko v této chvíli bych asi nalezl nějaké jednoznačné kritérium pro to, jakým způsobem se to stanoví. Budeme to diskutovat v koncepční skupině, možná tam přijdeme na něco chytřejšího, ale ta zkušenost tady určitě bude jedním ze zdrojů, jak k tomu dojít. Není to většina, je to opravdu, řekl bych, naprostá většina. Mohu ještě to upřesnit? Má otázka je týkající se skutečně stanovení těch požadavků. V té minulé diskuzi, ke kterém teda už jsme jako uzavřeli, tak se mluvilo například o tom, co si pamatují nebo co zvládli obecně vysokoškoláci, takže to jsou ty správné požadavky. Má otázka je, jestli tu nemáme několik různých úrovní. Úrovní požadavků a úrovní zvládnutí. To, co jsme zvládli my vysokoškoláci během svého studia například na základní škole a poté jsme si nezapamatovali, takže už jako vysokoškoláci o tom vidíme houby a překvapují nás ty pojmy, tak toho je určitě docela netriviálně dost. Existujete, máte nějaký podklad z pedagogického výzkumu, který jde za hranici Járy Cimrmana, že si školáci odnesou 10%? Já o takovém výzkumu v této chvíli nevím. No ale to je podstatné a to je podstatné pro práci všech konkrétních skupin, protože jestliže budeme stanovat jakékoliv požadavky, tak je otázka, jako, co vlastně, o čem mluvíme o těch úrovních.
když se odkazujete na zkušenost, ano, to je prima, skvělý, že jo? Zkušenost je potřeba vzít v úvahu, ale to je zkušenost koho? To je zkušenost učitelů, žáků, expertů. Expertní skupina napsala zadání a nevíme, co to vlastně v něm zadání, co to v něm vlastně znamená. Expertní skupina nesplnila teda vlastně ten úkol, aby něco vyjádřilo tak, aby to bylo obecně přijatelné. To je otázka, kdo je odpovědný za jednotlivé dokumenty, které vznikají. Jsou to experti, kteří jsou pod tím podepsáni? Děkuji. No ano, ta odpovědnost za ten dokument leží na hlavě expertů, kteří ho sepsali, a pak na hlavě ministerstva školství, který ten dokument schválilo. A za mě je to zadání naprosto jasné. Očekávané výstupy jsou formulovány na optimální úroveň, kterou zvládne většina žáků. To je optimum a je potřeba říci, že, a to tam je i napsáno, že následně budou dopracovány i úrovně vyšší i nižší, tak, aby bylo možné individualizovat výuku podle možností, schopností každého žáka. Ale tu optimální úroveň, ta přece jako nespadne úplně z nebe. Teď máme dlouhodobě Česká školní inspekce vyhodnocuje úroveň vzdělávání, úroveň dosahování výsledků. Máme tady dílčí šetření v základních gramotnostech, máme tady šetření v rámci PISA, TIMS a dalších šetření. To znamená, že jako nestavíme úplně na zelené louce, a já předpokládám, že odborníci v pracovních skupinách a didaktici a koncepční pracovní skupina bude schopna tu optimální úroveň definovat tak, abychom měli nějaký základ, ke kterému potom ty jednotlivé nižší a vyšší úrovně budeme moci dopracovávat. Tak. Mně se jeví jako důležité v této souvislosti ještě jedna věc. Možná tady trošku máme někteří představu, že koncepční skupina nebo pracovní skupiny jsou posledním slovem a že to, co vytvoří, je neměnné, nekonzultovatelné, nepřipomínkovatelné. Ale právě proto, že to, co budeme tvořit, vyžaduje pohled dalších lidí, tak jednak my máme nejen ty tvůrčí skupiny, které to vytváří, ale máme k tomu i nastavené konzultační skupiny, to znamená další skupina lidí, kteří se podívají na to, jak vlastně vypadají ty výstupy, jak to drží pohromadě. Máme koordinační skupiny, které budou pracovat napříč těmi vzdělávacími oblastmi. A pak je tu také vlastně veřejné připomínkové řízení. Takže to jsou všechno kroky, které mají pomoci vyladit tu soustavu tak, aby byla, řekněme, přijatelná, ne pro všechny, to se nikdy nemůže podařit, přijatelná a srozumitelná pro ty, kteří s ní budou ve školách pracovat. Tak, já děkuju. A možná tady mám dotaz ve slajdu, který s tím možná trošku souvisí, jestli se můžeme posunout. A to je, proč se minimální očekávané výstupy pro žáky z LMP mají vypustit z textu RVP a budou přesunuty jen do metodické podpory. S kým byla tato změna projednána? Kamile, asi tě poprosím o odpověď. Jo, já jsem, ještě jednou Lidie tu otázku, já jsem přeslechl ten začátek. Ano, proč se minimální očekávané výstupy pro žáky z LMP mají vypustit z textu RVP a budou přesunuty jen do metodické podpory? A s kým byla tato změna případně projednána? Tento návrh, tak jak já rozumím tomu, proč to tam je, nemusí to tak být, ale jak já tomu rozumím, tak děti s handicapem nejsou univerzální, nejsou všechny stejné a princip změn, který vlastně byl tehdy ve školském zákoně, byl ten, že je máme posuzovat individuálně. Takže
na základě doporučení, které vydá poradna nebo SPCčko, tak na základě nich je potřebné ve škole posuzovat to, jak které dítě potřebuje či nepotřebuje podporu a v jakém rozsahu. Tedy ty minimální doporučené úrovně, to je do určité míry nějaký umělý průměr, který možná odpovídá některým dětem, ale pravděpodobně ne všem, které mají lehký mentální handicap. Nechceme ale jít tou cestou, že bychom ho vůbec nezaváděli, protože těch dětí je poměrně hodně, takže v nějaké podobě počítáme s tím, že tam ty minimální doporučené úrovně budou, ale je to opět nepovinná část, kterou mohou poradny, SPCčka, školy využít, pokud to bude odpovídat charakteru handicapu těch jednotlivých dětí. Takhle to chápu já a takhle, pokud vím, jsme to konzultovali i u nás s odborníky na oblast společného vzdělávání. Tak já děkuji za vyjasnění. Pardon, ještě něco k tomu? Možná Honza Jiterský ještě bude chtít něco doplnit. Ne, je to přesně tak, jak to říkáš. Není pravda, že minimální doporučená úroveň nebude definována, bude, ale nebude zase součástí toho závazného dokumentu pro všechny žáky. Bude to součást podpory metodické pro školská poradenská zařízení, která na základě individuálních potřeb toho žáka bude definovat, které očekávané výstupy budou sníženy na minimální úroveň a na jakou. Tak a já tady mám ještě, děkuju moc, a mám tady ještě dotaz, který, když už se bavíme o metodické podpoře, tak je tady dotaz ve slajdu, kdo připravuje modelové ŠVP. Jsou to stejné pracovní skupiny, nebo respektive kdo je tedy asi bude připravovat? Tak jak o tom zatím uvažujeme, tak určitě uvítáme, pokud lidé z pracovních skupin pomohou a budou dál pokračovat v práci i na modelových školních vzdělávacích programech. Konec konců, ono to bude vyplývat i z logiky práce, kterou budou vlastně dělat na formulaci očekávaných výstupů, kde už i teď máme zadáno, že tam musí být nějaký ilustrativní příklad, že tam musí být nějaký rozvoj, jakým se vlastně učitelé dostanou k tomu, aby žák získal to, co je v tom očekávaném výstupu, aby vytvořili ve škole modelové situace. Takže je logické, že ti, kdo vlastně budou vytvářet ty očekávané výstupy, tak aby aspoň někteří z nich dál pokračovali v práci na modelových školních vzdělávacích programech. A za mě je důležité, abychom k tomu našli i jednu nebo dvě školy, reálné školy, které nám pomohou zreálnit celý ten školní vzdělávací program. Tak děkuju moc. Jestli k tomu není nic dalšího, tak se můžeme přesunout rovnou do praxe, protože je tady jeden technický dotaz. A ten zní, v současné době máme ŠVP rozpracovaný v INSPISu. Lze předpokládat, že část bude možné využít, lomeno povýšit, nebo bude nutné začít od nuly. To znamená, že pokud je ŠVP teď rozpracováno, bude se měnit, bude se muset předělávat úplně od znova? Tady za mě je to tak, že se pravděpodobně změní očekávané výstupy. A pokud se změní očekávané výstupy, tak bude potřebné na to nějakým způsobem reagovat. A já teď nedokážu přesně odhadnout, jak dalece se budou měnit. Takže za mě ten můj odhad je spíš takový, že bude potřebné školní vzdělávací programy buď to vytvořit znovu, nebo výrazně upravit. Tak já děkuji a zeptám se, jestli je tady nějaký dotaz přímo v našem vysílání, aby jsme zase případně dostali nějaký živý, v uvozovkách živější impuls. A pokud ne, tak jich máme pořád ve slajdu dost. Takže já teď načínám nové téma. Je tady zase několik dotazů a to se týká přijímacích řízení.
Takže tady je jeden z dotazů na přijímací řízení. Bude stačit vámi definovaný základ na to, aby žák uspěl v přijímacím řízení na střední školu s maturitou? No, to je přesně to, o čem jsem hovořil, že je potřeba tu diskuzi o tom otevřít. Za mě společný základ by měl být dostačující pro to, aby žák byl schopen pokračovat na jakékoliv navazující střední škole, jak odborné, tak třeba na gymnáziu. Měl by položit dobrý základ pro navazování a získávání dalších dovedností, kompetencí, znalostí, postojů a hodnot. Zároveň je potřeba ale říci, že přijímání na střední školy, tak jak jsem o tom mluvil, je potřeba, aby prošlo vyhodnocením, zda ten obsah přijímání a forma přijímání odpovídá tomu, že predikujeme úspěšnost toho studenta na dané střední odborné škole. Já osobně, a je to můj osobní názor, si myslím, že současně nastavené přijímací řízení, byť, jak jsem říkal, prošlo velkou proměnou nebo posunem, tak úplně jako nepredikuje to, jestli ten uchazeč je vhodným studentem na dané odborné střední škole. Takže, abych odpověděl na tu otázku, společný základ pro vstup na tu školu určitě nestačí, protože proto je potřeba rozvíjet nějaké konkrétní dovednosti v rámci toho oboru. Pokud se přijímání promění a bude zohledňovat víc předpoklady toho studenta pro daný obor. Tak já děkuji za odpověď. Jestli ještě k tomu nějaké připomínky, tak pak je tady ještě jeden dotaz s tím spojený, možná částečně podobný, ale vlastně se ptají na a co revize přijímacích zkoušek? Alespoň volba vybrat si, zda místo ČO dát angličtinu například. RVP je už dnes něco jiného, než co pak stát přes Cermat zkoušky chce. Takže počítá se s nějakou reformou přijímacích zkoušek na střední školy a nějakou možností volby? No, já mám pocit, že to jsem zodpovídal před chvilkou. Ta otázka už tady padla a i v přípravě dlouhodobého záměru se počítá s rozsáhlou diskuzí o tom, zda a jakým způsobem by dále mělo probíhat přijímání do středoškolského vzdělávání. Já děkuju. Mohu se k tomu ještě vyjádřit, prosím? Ano, určitě. My jsme měli poradu u pana ministra minulý týden, kde se částečně ty přijímací zkoušky probíraly a padla tam i nabídka z Cermatu, že Cermat bude nabízet nebo může nabízet přijímací zkoušku z angličtiny jako volitelnou, protože tam je poptávka z některých typů škol, že by chtěli třeba cizí jazyk. Jo, čili tam tohle ty věci, na tom se pracuje na různých fórech a myslím si, že tam k nějaké změně dojde. Dále se tam zdůraznilo, že vlastně školy mají poměrně, že jedno, JPZka má 60%, 40% je ve školní režii, takže jako ty odborné školy si tam můžou školní čas přijímací zkoušky poměrně široce modifikovat. Padly tam i návrhy na snížení toho poměru JPZky, ale říkám, čili ta diskuze probíhá a jako myslím si, že se v tom Cermat bude určitě angažovat pod novým vedením. A pak tam ještě bych chtěl navázat na pana Ubra, jak tam mluvil, jak tam byl ten dotaz tomu inspisu. Jako slibovala se nějaká digitální pomůcka pro tvorbu RVP a já myslím, že v jakém je to stádiu, jako je už nějaké zadání, běží nějaké výběrové řízení, nebo se to bude dělat in-house. A podle mě jako není žádný problém jako udělat tam nějaký převodový můstek mezi těmi dvěma systémy InSpis a tím novým. Takže jako představa, že to budou školy dělat jako metodou copy-paste, jako trošku děsí. Děkuji.
Co se týče toho systému jako takového, tak já teď nechci předbíhat, ale je možné, že to bude tak, že Česká školní inspekce bude modernizovat INSPIS. My teď pracujeme na tom, abychom vytvořili ten rámcový vzdělávací program v takové elektronické podobě, aby byl transparentně přenositelný do jiného systému. To znamená, aby disponoval rozhraním, které je běžně užívané nejen bude třeba v INSPISu, ale tak, aby ho mohli využít i jiní tvůrci takových systémů, pokud budou chtít. Takže to, na čem my reálně pracujeme, a řekněme, že je ten systém před dokončením, je něco, v čem bude v transportovatelné poloze, podobě uložen rámcový vzdělávací program. Můžu jenom doplnit, že tenhle ten systém vyvíjí se NPI samo nebo je nějaký externí dodavatel? Tenhle ten vyvíjí NPI, nebo ne, vyvíjí, stavíme na něčem, co už tady bylo, v čem se pracovalo, ale výrazně ho inovujeme. Teďka tomu nerozumím, jako NPI mělo nějaký nástroj na tvorbu RVP a paralelně ho dělalo i Česká školní inspekce? Ne, to pozor, teď mluvíme rozlišujeme o nástroj na tvorbu RVP a nástroj na tvorbu školního vzdělávacího programu. Já teď mluvím o nástroj na tvorbu rámcového vzdělávacího programu. Takový systém, pokud vím, INSPIS neobsahuje. Jasně, čili já slyším poprvé, přestože se tohleto oblasti zabývám 15 let, tak slyším poprvé, že NPI má nějaký nástroj na tvorbu RVP. Děkuju. Fakt je to skvělý. Jo, to je možné a takový skutečně existuje. Ale vyžaduje výraznou modernizaci, což teďka probíhá. Tak, já se ještě zeptám, jestli k tomuto něco... Nebo můžeme pokročit dále? Tak jestli můžeme pokročit dále, tak já se vrátím do slajda. Máme tady ještě zase dotazy. Vezmu hned ten tady nejvíce hodnocený. Uvažujete o možnosti učit v souvisejících blocích, to je integrovat několik dnešních předmětů do jednoho, například blok přírodních věd. Nyní lze, ale málo kdo to dělá. Chceme se pokusit jeden z modelových školních vzdělávacích programů formulovat právě jako, řekněme, tematickou výuku. Tak já to doplním, Kamile. Ne vy se pokusíte, ale vy vyrobíte jeden modelový školní vzdělávací program. Máte v zadání vytvořit 3 modely. Ten první by měl respektovat nějaké standardní nastavení obor. Vzdělávací obor rovná se vzdělávací předmět, tedy řekněme tradiční. Jedno to pojetí by mělo být skutečně ukázka integrace různých oborů i napříč vzdělávacími oblastmi a bude to ukázka, protože těch způsobů integrace předmětů může být samozřejmě nespočetně mnoho. Školy by jenom se měly podívat na to, že je možné integrovat třeba hudební výchovu a angličtinu nebo český jazyk a dějepis anebo tradiční integrace v rámci přírodních věd a tak. A tím třetím modelem by mělo být ukázka toho, jak pojímat vzdělávací obsah tematicky, tedy konkrétní jedno téma, společné, třeba stále uvádím voda, nahlížené z různých vědních oborů, tedy nahlíženo z fyziky, z chemie, z umění, z jazyka, z dějepisu. Tak tyto Tak, já děkuji za vyjasnění a mám tady vlastně dotaz možná úplně opačný a to je, kdy budou vyjasněny časové dotace, počet hodin pro jednotlivé oblasti.
To už jsme tady řešili. Za mě to bude nejpozději ve modelových školních vzdělávacích programech. A to bude nezávazné, protože modelový školní vzdělávací program není povinný. Ano, v modelovém školním vzdělávacím programu nebudou časové dotace pro vzdělávací oblasti, ale bude tam už ukázka konkrétního školního učebního plánu, tedy konkrétně, které předměty, kolik mají na ten obsah, který do nich bude nasypán, kolik mají časového prostoru, včetně, a to je zase v tom zadání, včetně ukázky toho, jak si poradit s tou disponibilní časovou dotací, jaké formy lze použít, volitelné předměty, semináře, projektové vyučování. Takže v modelových školních vzdělávacích programech budou konkrétní ukázky, počty hodin pro jednotlivé ty celky. A říkejme jim, buď to předměty, nebo cokoliv jiné. Ano, dle zadání v rámcovém vzdělávacím programu konkrétní hodiny pro vzdělávací oblasti nebudou. Tak je tady pan Ducháček se hlásí. Nevím, jestli k tomuto něco má, nebo má nějaký jiný dotaz. Nezbýváme, než na to reagovat. Prostě jak máme jako odborné skupiny pracovat, když nevíme, jaký prostor těm výstupům dostaneme. Prosím, vysvětlete tak, mi. Děkuji. Tak dobře, pane Ducháčku, já to vysvětlím jednoduše. V rámci NPI a vaší práce budete mít definovaný časový rámec, ale ten časový rámec nebude definován pro jednotlivé školy. Škola dostane časový rámec pouze pro celý první stupeň a pro celý druhý stupeň a ten individuální časový rámec pro jednotlivé obory nebo vzdělávací oblasti, ten si samozřejmě stanovit musíte, abyste se dohodli, ale nebude definován na úrovni RVP pro jednotlivé školy. Bude pouze v těch modelových školních vzdělávacích programech jako ukázka toho, jak si ten čas rozdělit. A rozumím tomu, že vy si ten čas musíte stanovit, ale ten vám prosím nebude stanovovat žádná expertní nebo skupina expertů. Ten se opravdu musíte jako stanovit při NPI. Jo, děkuju moc za tohle, protože zaznělo, že z tohohle hlediska bude respektován názor odborných skupin. Nikdo tady neusiluje o to, aby se rozšiřoval obsah znova, než kvůli učivo. Říkám to znova, můžu to zopakovat tisíckrát. Jo. Jenom jestli tomu rozumím správně, čili my definujeme výstupy, které vyžadují určitý jako časový objem, který nemáme překročit mimo stávající jako systém, je to disponibilní a je úplně jedno, abych to přeložil do lidové řeči jako běžného učitele, do jaké míry si školy pojmenují jakoukoliv oblast, ale když tam splní ty očekávané výstupy, které jsou v RVP, jak to můžu říkat třeba jako dobrá kráva Milka, ale bude to tak. Rozumíme si? Ano, přesně tak. Výborně, děkuji moc. Takhle to dáváme se v souladu. Zodpovědnost za naplnění očekávaných výstupů je na řediteli školy. To znamená, že ředitel školy v dohodě se svým pedagogickým sborem si musí říci, kolik času potřebuje na to, aby ty očekávané výstupy naplnil. Podle toho, jak je má naskládané do těch buď to předmětů nebo integrovaných předmětů. Ale aby to nebylo jenom na těch školách, tak k tomu dostanou jednotlivé školy ukázky modelových učebních školních plánů, kde s tím obsahem takto bude zacházeno. Jako ukázku nebo inspiraci. Tak já jsem ráda, že se to tady vyjasnilo. Je to super. A vlastně tady s tím souvisí možná jedna otázka ze slajda, kde zazněl dotaz, když dostanou školy modelový ŠVP, budou RVP vůbec číst? Možná trochu provokativní, ale už se blížíme ke konci, tak proč ne? To je skvělá otázka. No my bychom jako samozřejmě velice rádi, aby četli, protože, jak jsem říkal, ten druhý a třetí typ bude skutečně pouze ukázkou a já osobně předpokládám, že ani nemůže vyhovovat úplně všem školám, které po něm sáhnou a budou
budou se pouze dívat a inspirovat tím, jak je možné s tím obsahem zacházet, a tu diskuzi nad tím, jak to v té mojí konkrétní škole udělám, tak tu budou muset vést na základě znalosti RVP. Tím cílem modelových školních vzdělávacích programů, prosím, není to, že si ten modelový školní vzdělávací program stáhnu, vytisknu, založím do šuplíku a tím končím. Cílem modelových školních vzdělávacích programů je usnadnit uvažování těch škol nad tím, jak zacházet se vzdělávacím obsahem a organizovat svoji výuku. A k tomu, a o tom určitě bude povídat Kamil, k tomu je navázána ještě jako široká podpora v tom, nejenom jak vytvořit takový školní vzdělávací program, ale jak s ním pracovat v rámci zavádění do výuky, jak ho vyhodnocovat, a na to je připravená opravdu jako velká systematická podpora, systémová podpora. Tak Honza mě sice vyzval, abych to doplnil, ale víceméně řekl to, co bych řekl i já. Opravdu ty modelové školní vzdělávací programy zaprvé nejsou povinné. To znamená, jako nikdo nemusí se řídit modelovým školním vzdělávacím programem. Na druhou stranu je to pomoc školám, které si v tom prvním okamžiku nebudou sami vědět rady. A za mě ani není vyloučeno, že nějakou část, která se jim prostě zdá dobrá, které rozumí, tak si prostě ji použijí do svého školního vzdělávacího programu. Já v tom nevidím úplně problém. To, co je ale důležité, že i pro takové školy, které použijí ten modelový školní vzdělávací program, připravujeme podporu třeba v podobě facilitátora, který pomůže škole v komunikaci ve školním týmu, tak, aby právě rozuměli tomu, co dělají i v případě, že pouze přebírají část modelového školního vzdělávacího programu. Tak, děkuji. A jestli k tomu už nic není, tak já tady mám jednu dokonce už urgenci ve slajdu, takže pojďme na tento dotaz, ještě máme chvilku. Jak budou sladěny soutěže z matematiky? Myslím si, že pak v té urgenci bylo i co se týče fyziky. Pokud nebude učivo, už teď je problém, že děti nemají probrané to, co se objeví v zadání z důvodu jinak postaveného ŠVP. Takže otázka soutěží. No, já osobně úplně nevidím, v čem je ten zásadní rozdíl v soutěžích, protože ani dnes, pokud vím, tak děti, které se hlásí do soutěží, tak dostávají zadání z těch organizátorů soutěží a na ty soutěže se připravují. Naopak mně se zdá velmi pozitivní ten nový přístup k rámcovému učebnímu plánu, který vytváří prostor mimo jiné proto, aby ve škole vznikla skupinka třeba přírodovědců, kteří se prostě zabývají náročně přírodními vědami a mimo jiné se připravují na olympiády. Takže já tam nevidím úplně zásadní rozdíl oproti současnosti, kromě toho, že tam ten rámcový učební plán vytváří větší prostor pro práci například s dětmi, které mají zájem o určitou vzdělávací oblast nebo seskupení vzdělávacích oborů. Ale možná jsem nepochopil otázku a někdo mi ji upřesní. Tak uvidíme, jestli někdo upřesní ještě, a ještě ve zbývajícím čase tady máme dotaz, který se tak trošku vrací k té naší původní prezentaci, kdy jste vlastně tam hovořil o tom, že se aktuálně usazují některé pojmy. Takže tady je otázka, klíčové kompetence v RVP mají být dovednosti uplatnitelné v praxi. Skupina pro klíčové kompetence ale definovala klíčové kompetence jako znalosti. Prosím vyjasnit, děkuji. Kompetence, klíčové kompetence je soubor
znalostí, dovedností tyto znalosti používat, postojů a hodnot. Je to soubor všech těchto čtyř částí. Nelze rezignovat na to, a ani to nikde v žádném materiálu není takto popsáno, na znalosti jako takové. Jenom říkáme, že cílem toho vzdělávání nejsou pouze ty znalosti, ale dovednosti ty znalosti kompetentně používat. Takže bez znalostí těch základních principů jednotlivých oborů se prostě neobejdeme a musí být součástí toho uceleného balíčku klíčových kompetencí. Je to soubor. Tak, děkuji. A možná tady ještě stihneme nějaký dotaz, který s tím možná trošku souvisí. Jak se budou měřit měkké dovednosti při přijímacích zkouškách? Budou se vůbec měřit? Já jsem nerozuměl, prosím, ještě jednou. A jak se budou měřit měkké dovednosti při přijímacích zkouškách? No, to nám kladete otázku ještě předtím, než proběhla ta odborná diskuze. Už to říkáme zhruba po třetí. Je nutné souběžně se zaváděním změněného RVPZV a už v průběhu jeho tvorby otevřít odbornou diskuzi, jaká forma a obsah přijímacího řízení, tedy přijímací zkoušky, má podpořit tu případnou změnu. Pokud se tyto dvě věci budou míjet, pokud přijímací řízení bude měřit a testovat něco jiného, než to, co chceme, aby se ve školách odehrávalo, tak je zřejmé, že buď to jedno nebo druhé, a spíš bych řekl, že to druhé nebude naplňováno. Ale my jsme na začátku té diskuze, takže položit otázku, co bude součástí nebo jakým způsobem budou měřeny měkké dovednosti nebo kompetence u přijímacího řízení. Pojďme o tom mluvit. Sledujte prosím tu změnu, ta diskuze bude určitě veřejná a budeme rádi, pokud se do ní zapojí co nejširší plénum lidí, kteří se kolem vzdělávání pohybují. Děkuju, tohle je možná důležitá informace, že ta diskuze bude veřejná, bude mít vlastně lidé možnost se zapojit, tak to myslím, že je důležité, že tady zaznělo. A ještě máme pořád 3 minutky, tak zkusíme možná ještě úplně na závěr tady pravděpodobně dotaz od nějaké učitele. Já myslím, že už to tady trošku zaznělo, ale možná to tady nebylo úplně jasně řečeno a bylo by dobré to vyjasnit na závěr. Kdy budou mít učitelé prostor pro diskuzi a tvorbu nového ŠVP? Vám to trvá mnoho let na plný úvazek, učitelé do toho na plný úvazek učí. Tak, nebudeme cenzurovat. Tak, já myslím, že už to nějakým způsobem zaznělo, to zavádění, ale pojďme si to tedy říct ještě nakonec, ještě jednou, ať je to vyjasněné, kde je tam ten prostor, kdy vzniknou vlastně tedy nějaké ty texty, kdy vzniknou modelové ŠVP a kdy na to tedy budou mít časti učitelé. Tak myslím, já už jsem mluvil o tom, že odhad, kdy vzniknou modelové školní vzdělávací programy, by mohla být někde první polovina roku 2024. Plně podporuji to, co říká Honza Jiterský, že by to mělo být aspoň rok předtím, než budou školy podle toho nového školního vzdělávacího programu, respektive podle vytvořeného podle nového RVP, začít pracovat. Jiná věc je, pokud bychom třeba mluvili o ověřených úlohách potřebných pro nějaké ověření třeba i těch klíčových kompetencí. Úlohu prosím nevnímejte tak, že je to nějaký test, ale že to může být jako poměrně složitá úloha, nebo to může být jednodušší úloha, spočívající v tom, že učitelé pozorují toho žáka při nějakých situacích a na základě toho mohou posuzovat, jak se posuzuje třeba klíčové kompetenci. To trvá samozřejmě delší dobu. A delší dobu trvá i vytvoření učebních materiálů. Já jsem to už psal do chatu, učebními materiály, ale nemyslíme učebnice, protože učebnice přeci je určená
pro dítě a učebnice má nějakou svoji funkci, je nějak členěná a ten nástroj z ní dělá teprve učitel. My mluvíme ale o učebních materiálech v tom smyslu, že pokud dítě dostane nějaký materiál, tak učitel má také dostat nějaký návod, jak s tím materiálem ve třídě pracovat. Tak já moc zkušenost ukazuje, že tyhle materiály, když se vytvářely pro malou revizi, tak to trvalo tuším 2 až 3 roky. Tak já moc děkuju. My už jsme přesně na 20. hodině, takže já se obávám, že v tuto chvíli musím tu diskuzi ukončit. A nicméně, za měsíc zase první úterý v březnu máme další otevřeně o revizi, takže není problém toto téma znovu vytáhnout, pokud je potřeba ho znovu prodiskutovat. Chtěla bych všem poděkovat, všem organizátorům i všem, kteří jste se zúčastnili, kteří jste se ptali, kteří jste vlastně tu naší diskuzi nějakým způsobem vůbec umožnili. Doufám, že aspoň v něčem se tady udělalo jasno. A jenom připomínám, že ty vaše dotazy, kterým jsme se nedostali, některé jsou specifické přímo asi na garanty některých oblastí, takže se pokusíme předat a dát je do FAQ na webových stránkách, abyste se k těm odpovědím nějakým způsobem dostali. A samozřejmě jsou pro nás inspirací i pro nějaké, řekněme, užší tematické zaměření pro budoucí setkání. Takže já všem moc děkuju, jestli ještě někdo z organizátorů máte něco, co byste chtěli sdělit, rozloučit se. A za mě je to všechno. Moc vám děkuju. Těším se zase za měsíc. Naschledanou. Já bych chtěla si jenom poděkovat. Poděkovat za to, že vám to není úplně jedno a lhostejné, že je velmi důležité, byť třeba nejsme úplně ve shodě a nejsme souladní, abychom tu diskuzi vedli. Protože postupem času možná se vzájemně pochopíme a dospějeme k nějakému zadání a výsledku, které bude mít šanci na to být realizováno. Takže pokud vás o něco mohu poprosit, připojte se příště, pokuste se oslovit i vaše kolegy, kteří tvrdí, že žádná změna nebude, anebo že počkají, až jak to dopadne. A pojďme do toho vtáhnout co nejvíc lidí, kteří se nakonec budou pokoušet tu změnu zavádět ve svých školách. Děkuju. Já také bych všem popřál hezký večer a když jsem se dneska koukal a pozoroval jsem, jak se hlásíte a vyjadřujete, tak mě by velmi zajímalo, co si o té věci myslíte i vy, kteří jste dneska nemluvili. Takže za mě také budu rád, když přijdete a příště se s námi podělíte o své třeba i obavy nebo naopak naděje, které vlastně do té změny vkládáte. To je něco, co nás velmi zajímá a posunuje v úvahách o tom, jak vlastně celý ten systém rámcového vzdělávacího programu a následující implementace, jak to všechno nastavit. Takže přeji hezký večer. Tak a ještě jenom informace na závěr, vidím to tady v chatu. Ano, záznam bude k dispozici, odkaz budete mít na webových stránkách, zpracování záznamu trvá zhruba 1 až 10 dní a ten záznam bude uveřejněn na kanále YouTube NPI, takže určitě se můžete na záznam podívat. Ještě jednou vám všem děkujeme, těšíme se zase za měsíc. Mějte se hezky, hezký večer. Naschledanou.